Dámy a pánové, máme po 16. hodině. Dovolte, abych zahájil mimořádné jednání rady města a zastupitelstva města v tomto roce první. Dovolte, abych vás všechny přivítal a přivítal i zaměstnance úřadu a návštěvníky z řad obyvatel města Litoměřice a v neposlední řadě samozřejmě přítomné zástupce tisku. Program jste všichni obdrželi a jelikož dnes jsme v provizorních prostorách zasedací místnosti městského úřadu, máme k dispozici hlasovací zařízení, takže budeme hlasovat takzvanou aklamací. Takže nejdříve bych požádal, i když ještě nezvolené pracovní předsednictvo, dopočítalo počet přítomných. 25, děkuji. Takže 25 zastupitelů přítomných a omluvení z dnešního jednání byl pan doktor Kubec a pan inženýr Korbel. Takže dohromady 25 plus 2 je 27. Zapisovatelkou je dnes paní Tela Šimková a následuje bod tzv. Procesních záležitostí, to znamená zahájení jmenování pracovního předsednictva, volba návrhové komise a ověřovatele zápisu. Takže do pracovního předsednictva jmenuji pana Jana Dostála, pana doktora Filipa Hrbka a pana Vladislava Lišku. Následuje volba návrhové komise, kterou navrhuji ve složení pan Tomáš Sarnovský, pan doktor Miroslav Jiránek a pan inženýr Dominik Hanko. Má někdo jiný návrh? Není tomu tak. Poprosím vás o hlasování a v rámci usnadnění a zrychlení bych si dovolil to hlasování obrátit, nejenom toto hlasování, všechny následující. Já se nejdřív budu ptát, kdo je proti, kdo se zdržel a poslední bude, kdo je pro. Takže hlasujeme o složení návrhové komise, kdo je proti. Nikdo. Kdo se zdržel? Nikdo. A kdo je pro? 25, já vám děkuji. Nyní následuje volba ověřovatelů zápisu a zde navrhuji pana Lukase Vinče a pana magistra Jiřího Adánka. Má někdo jiný návrh? Není tomu tak. Přistoupíme k hlasování. Kdo je proti? Kdo se zdržel? A kdo je pro? 25. Nyní následuje bod doplňování, po případě stažení bodu programu. Takže žádám zastupitele, jestli chtějí doplnit, po případě stáhnout nějaký bod. Pan magistr Panáš. Děkuji za slovo. Já bych chtěl doplnit bod oprava zřizovací listiny technických služeb města Litoměřice. Já bych se dovolil, protože to nikdo jiný asi neudělá, schválení měsíčních odměn neuvolněným členům zastupitelstva, což by byl bod číslo 4 a číslo 5 by byl bod oprava zřizovací listiny. Má ještě někdo návrh na doplnění či stažení nějakého bodu? Není tomu tak, nechám tedy hlasovat o doplnění programu o bod číslo 4 schválení měsíčních odměn a bod číslo 5 oprava znění zřizovací listiny technických služeb. Kdo je proti? Kdo se zdržel? A kdo je pro?
Všichni 25. Děkuji. Následuje hlasování o programu jako takovém. Program máme všichni před sebou, i s doplněním body. Takže nechávám hlasovat o programu dnešního zastupitelstva. Kdo je proti? Kdo se zdržel? A kdo je pro? Všichni 25. Dnešní program zastupitelstva byl schválen a proto přistoupíme k bodu číslo 4, což je schválení měsíčních odměn neuvolněným členům zastupitelstva a poprosím magistra Panaše o přednesení bodu. Tak, jak jste zaznamenali, máme tady novelu zákona o obcích, která na sebe delegovala i určování odměn zastupitelům. A takže už se to nedělá nařízením vlády, jak to bylo doposud, takže vlastně v souladu s legislativou musíme určit odměny, protože ty původní byly právě podle toho nařízení vlády, konkrétní částky a způsob vypočtení máte v důvodové zprávě. Děkuji, otevírám bod diskuze. Do diskuze se nikdo nehlásí, prosím, návrhovou komisi. Zastupitelstvo města schvaluje s platností od 1.2.2024 za A. Neuvolněnému členovi zastupitelstva odměna následující výši. Radní 12 253 korun, předseda komise výboru 6127 korun, člen komise výboru 5113 korun, zastupitel 3042 korun. V případě souběhu výkonu více funkcí se neuvolněnému členu zastupitelstva poskytne odměna až do výše souhrnu odměn za tři různé funkce. Do tohoto souhrnu lze započítat pouze odměny za výkon funkce člena rady, předsedy nebo člena výboru, předsedy nebo člena komise rady obce. A bod B, neuvolněnému místostarostovi odměnu výši 27 526 korun. Děkuji. Nechávám hlasovat o návrhu. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Kdo je pro? 25. Návrh byl schválen. Bodem číslo 6 je oprava zřizovací listiny příspěvkové organizace Technické služby města. Poprosím předkladatele pana magistra Panaše. Tak zde se musím umluvit, protože jsme udělali chybu v článku zrušovací ustanovení, kdy jsme napsali, že tato nová zřizovací listina ruší zřizovací listinu z roku 2020 a správně tam mělo být, že se jedná o zřizovací listinu z roku 2022. Takže tímto se samozřejmě za pochybení omlouvám, byl to pro sebe, nicméně je to pochybení nicméně formální, není potřeba kvůli tomu měnit celou zřizovací listinu, která už je platná, zrušená od 1. ledna a pouze tímto usnesením opravíme tuto chybu a do časopisu napíšeme správný rok a číslo zřizovací listiny, která je zrušená. Děkuji. Otevírám diskuzi k danému bodu. Do diskuze se nikdo nehlásí. Poprosím o návrh. Zastupitelstvo města schvaluje opravu zřizovací listiny příspěvkové organizace Technické služby města Jitřice, která byla schválena 14.12.2023 usnesení číslo 156/6/2023, a to konkrétně v článku 10. Závěrečné ustanovení je text. Tato zřizovací listina nahrazuje v plném rozsahu zřizovací listinu ze dne 3.12.2020, se nahrazuje tímto. Tato zřizovací listina nahrazuje v plném rozsahu zřizovací listinu ze dne 21.4.2022, bys příloha originálního zápisu. Děkuji. Nechávám hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je proti? Nikdo. Kdo se zdržel? Nikdo. A kdo je pro?
25, návrh byl schválen. Bodem číslo 6 je revokace usnesení číslo 87/3/2023 ze dne 22. června 2023 a týká se vyvlastnění části pozemku parcelního čísla 2563/115 v Chrábu Litoměřice. Poprosím předkladatele návrhu, pana magistra Adámka. Tak, dobrý den, dámy a pánové. Já si dovolím to krátce okomentovat, pak jsou tady připraveni pánové k tomu, aby vám k tomu podali bližší informace. Ona totiž celá ta záležitost se tak trochu ve veřejném prostoru zašmodrchala, protože tady jde o dva problémy s tím, že podnikatelé máme na sebe navzájem vlastně nesouvisející. První z nich se týká boxů, kdy vlastně, jak víte, historicky tam došlo k umístění boxů na karton a jiné látky, následně tedy majitel toto přesunul do vnitrobloků, blíže tedy diskotéce, odstranil to z té autobusové zastávky, nicméně v rámci prověřování možností, jestli město má nějakou možnost tomuto zamezit, se ukázalo, že pan majitel nebo ty jednotlivé vlastně firmy zapomněly, jak si požádat v rámci příslušných právních předpisů o veškerá povolení. To je výkon státní správy, nikoli výkon města. A vedle toho zde existuje problém, kdy vlastně my tam máme chodník, máme tam veřejné prostranství a pozemek pod ním patří soukromému vlastníkovi. Tento chodník je tam prokazatelně již od 70. let a město se o něj stará. V tuhle chvíli my jsme v postavení, že vlastně za to, že tam ten chodník máme, že tam máme autobusovou zastávku, my bychom museli platit pronájem soukromníkovi. Proto jsme se snažili nějakým způsobem dohodnout, ta jednání trvala rok, byla velice složitá, v podstatě jsme se dostali až na odsouhlasení ceny, nicméně když jsme byli před finální dohodou, která by i tedy panu Buruškovi umožnila podnikat a dále vlastně pronajímat ten svůj prostor a vlastně získat a mít zisk z toho, že tam ty parcelovousy jsou, tak pan Burušek to odmítl a nyní vlastně jsme v situaci, že buď to rozhodneme tím způsobem, že tedy půjdeme tou cestou a budeme požadovat to, co by z logiky věci mělo být naše, a nebo budeme nadále platit pronájem za to, že tam máme vlastně veřejně prospěšné věci a bude to samozřejmě precedence pro všechny ostatní případy. Děkuji. Jestli chce odbor dopravy, po případě majetkový doplnit? Já dobrý den, dámy a pánové, za odbor dopravy doplním snad tolik, že v podstatě je to jako jakékoliv jiné zařízení, které se umísťuje na veřejných komunikacích, na místních komunikacích, v režimu takzvaného zvláštního užívání, tedy slouží ten chodník v tom případě něčemu jinému, než některému byl postaven, těmu je určen, což jednoznačně samozřejmě boxy jsou. A v tento okamžik část těch boxů je již legalizována, někteří pochopili, požádali a v podstatě na základě stanoviska majetkového správce a námi vědeme rozhodnutí, už to mají legalizováno. Některé jsou ve fázi schvalování a některé jsme v očekávání, jestli do konce ledna, což byl nám vystavený termín, požádají o tzv. Dodatečné povolení. Částečně ve věcech byly vydány některé příkazy o přestupcích, o sankcích, některé již nabyly právní moci a některé jsou na přezkumu a odvolacího orgánu na kraji. Takže věci se do pohybu daly, ale myslím, že správným směrem, a jenom potvrdím slova pana místostarosty, že v podstatě je to precedentní situace v tom, že skutečně tam, řeknu, kolaborace a výstavba probíhala v tom celém území, nevím, kolem 77. roku, takže 45 let, je to vlastně veřejná stavba a veřejností užívána. Takže si neumím představit, že by to mělo být jinak, než ve vlastnictví města. Ta cesta vyvlastnění samozřejmě v minulosti vždycky působila trošku jako patřičná, ale v tém jiném případě, než v tom, to by k tomu mělo být. Otevírám diskuzi k danému bodu. Pan Honko? Já
Já bych měl jenom dotaz, že tahle situace vznikla asi na základě toho, že jsme chtěli odstranit ten automat na ty lehké drogy. Jestli tímhle usnesením docílíme toho, že ty automaty vlastně zmizí. Jak jsem říkal, oni jsou to dva různé problémy. Jedno z nich je vlastnictví toho pozemku, kdy my musíme, a pan majitel to po nás požadoval, platit vlastně nájem za to, že vlastně tam máme chodník, máme tam autobusovou zastávku, máme tam kameru městské policie. A druhá je umístění těch automatů, kde vlastně legálně my nemáme jakým způsobem tomu zabránit. A tím, že on to přestěhoval vlastně do toho vnitřního prostoru, tak tam už nemáme jakým způsobem dále jako působit. To znamená, ale tam to není ani cílem. Nám se skutečně jedná o napravení těch majetkových záležitostí a to je to vlastnictví, aspoň je to vlastnictví chodníků a pozemku pod ním. Dále se do diskuze hlásil pan Vinč. Děkuji za slovo, pane starosto. Dobré odpoledne, vážené kolegyně, kolegové, dámy a pánové. Já v podstatě děkuji Jirko za vysvětlení, já jsem žádný problém nemám. Možná se malinko trošku omlouvám, že nemluvím přímo o problému této lokality, ale spíš obecně o umisťování těchto boxů, které i já teda sám rád používám, nicméně poslední dobou tyto boxy se rozšiřují po území města, což si myslím, že je dobré. Nicméně, a tady apeluji dáme na kolegu z odboru dopravy, ale i na vedení města, pozor, řada boxů je umístěvána na místech, kde na přeletových komunikacích, na přeletových vozovkách je umístěn zákaz zastavení, což je případ třeba lokality u nemocnice letoměřické, potom blízko ulice Alfonse Muchy, blízko bydliště pana starosty, teď si přesně nepamatujete té ulice. Každopádně většinou obyvatelé těmto boxům přijíždějí vozidlem, zastavují na zákazu zastavení, což samozřejmě není v pořádku, takže jenom pokud má město možnost mluvit do umisťování těchto boxů, pozor, samozřejmě, aby ta obslužnost byla taky kontraproduktivní, schvalovat, povolovat, případně samozřejmě, pokud to město není k lepšímu schvalování, tak aspoň vysvětlovat těm majitelům přilehlých soukromých pozemků, aby je tam neumisťovali, ale samozřejmě, pokud pak ti návštěvníci nebo pak ti zákazníci tyto boxy používají, je nelíko zastavovat zákaz zastavení, je samozřejmě proti zákonu a v tom případě bych případně i navrhoval tato místa případně zvážit, pokud už tam ty boxy jsou, jaksi nějakou benevolenci ve smyslu umístit značku zákaz stání nebo zastavení. Víte, že já nemám rád, když se zákazy nebo když se předpisy nedodržují. Myslím si, že bychom všichni měli tímto příkladem, ale pokud ta možnost je, tak pak umístit takovou dopravní značku, aby i tento problém nevznikal. Čili jenom na tomto místě upozorňuji na tento vznikající problém a těch míst je skutečně velká většina. Třeba i místa pro invalidy, kde pak ten zákazník této nějaké starší kvěze dostane. Děkuji za slovo. Děkuji. Další diskuze. Pane starosto, vážení zastupitelé, dámy a pánové, já si myslím, že taková lokalita není jedinou v tomto městě. A rád bych se zeptal, jestli v ostatních případech, kdy vlastníkem pozemku je někdo jiný, než je vlastník komunikace nebo podniku, tak zdali budeme přistupovat stejným způsobem. Protože si myslím, že město platí za takovéhle veřejné komunikace už dneska některým, jak bych řekl, vlastníkům pozemku a bylo by dobré, kdyby jsme tohleto srovnali a měli to do stejného pořádku u všech. To znamená, aby vždycky město bylo vlastníkem komunikací a postupovalo v ostatních případech s ostatníma vlastníkama stejným způsobem, jako teď se budeme rozhodovat. Děkuji. Jenom k tomu bych podotknul, že se musí postupovat vždycky místa od místa, protože toto je, kdy bylo stavěno sídliště v 70. letech a jiné jsou případy, které byly po 90. letech. Jinak to, co říkal pan Vinč, tak to se můžu okrát tak podepsat, už jsme to probírali taky.
protože nejenom, že tam zastavují auta do těch klientů, kteří si nechávají něco zasílat, ale dochází i k tomu, že právě ty zavážkové vozy, které tam boxy, které si naplňují, tak aby měli cestu co nejkratší, tak nám jezdí až na chodníky a stojí na klinice a tak dále. Ale my jsme to taky probírali. Dobrá, další do diskuze. Nevidím, poprosím návrhovou komisi. Tak hlasujeme o usnesení, tak jak bylo předloženo. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Jeden. A kdo je pro? Pro 24, držel se jeden, nikdo nebyl proti, návrh byl schválen. Bodem číslo 7 je prodej pozemků parcelu čísel 25.6/1 a 25.6/3 v KU Litoměřice se zřízením věcného břemene a prospěch města Litoměřice. Poprosím o úvod bodu předkladatele pana magistra Adámka. Ještě jednou dobrý den, jak víte, na posledním řádném jednání zastupitelstva města došlo k revokaci tohoto usnesení, kdy my jsme tam vlastně doplňovali ještě další pojistky pro město, tak aby vlastně skutečně došlo k realizaci toho záměru, který byl dopředu konzultován vlastně s městským architektem a odborem územního rozvoje a je tak nejlepším zájmu a v souladu s tím, co by město mělo chtít, to znamená, získáme zde další byty, opravíme budovu, která je, řekněme, v horším stavebním technickém stavu a dojde ke kultivaci vlastně toho okolí a zároveň zamezíme tomu, aby tam probíhalo něco jiného, což by neúměrně zatěžovalo vlastně obyvatele z okolí. Děkuji, otevírám bod diskuzi. Ano, děkuji za slovo. Já bych se chtěl zeptat, co bude následovat po tom, co to teď zastupitelstvo odhlasuje, jak to bude pokračovat dál. Si pan Chovaneček to poté prodá a jiná firma tam vybuduje ty byty, nebo my si můžeme vědět, co bude následovat. Tak ty jednotlivé povinnosti, ať už pana Chovanečka nebo toho, komu by to eventuálně prodal, tak jsou tam obsáhné, to znamená, kdokoliv, kdo bude realizovat tuto stavbu, tak musí do jednoho roku přijetí toho usnesení zastupitelstva požádat tedy o stavební povolení na tu výstavbu. K tomu samozřejmě potřebuje mít veškeré potřebné doklady a do 5 let od vlastně toho vydání stavebního povolení tam bude stát ten dům. A po celou tu dobu máme vlastně garantovány veškeré ty věcná břemena a ty práva z nich vyplývající, které tam máme, protože jsme tam umisťovali z toho důvodu za prvé, aby skutečně došlo k té výstavbě, kterou ten developer říká, je jedno, jestli to bude pan Chovaneček nebo kdokoliv jiný, a zároveň, aby tam nedošlo ke zbytečnému prodlení, to znamená, aby to bylo postaveno co nejkratším možném čase. Pan Vinč. Děkuji opět za slovo, pane starosto. Já bych se rád podíval optikou města Litoměřice. Já samozřejmě jsem velice rád, že soukromý investor tady bude budovat byty. A jsem rád, že, nebo si myslím, že naopak soukromý investor, že vybrává takové to stavebně stavě, takže vlastníka konečně známe osobně dlouhá léta, maximálně na tom podporuji, nicméně podívám se na to optikou nás zastupitelů, kdy tady vlastně prodáváme majetek města, tady všech obyvatel 24 000 obyvatel, necelých města Litoměřice do rukou soukromého investora. Ano, já naprosto chápu nějaký důvod výstavby bytů v závislosti na parkovacích místech. Nicméně jednou proti se zbavíme jednou z posledních míst, kde bychom mohli vytvořit parkovací místa i pro ostatní nebo pro všechny obyvatele města. Ten systém se samozřejmě dá zastavit i ostatní obyvatele.
centra parkují s parkovacím centrum, to znamená, že nemají své vlastní garáže, nemají své vlastní soukromé parkoviště. Pokud si ji zastaví, tak mají parkovací kartu, kterou se koupí a můžou dostat kdykoliv, když se jim to zrovna poštěstí, tak před barákem nebo 100-200 metrů od baráku. My se zbavíme majetku, když jsem si podělil plochu za tu návrhu tržní cenu. Já teda nevím, jak můžu termín tržní cena, jestli na něj milný termín, prostě za nějakou domluvenou cenu. Je to 4500 za metr čtvereční a vzpomeňte si na poslední dražbu pozemku pro výstavbu domů, za kolik se tržili nebo zdražili. Ceny pozemku samozřejmě v centru města jsou mnohem vyšší. Čili já nemám nic proti firmě Koneček, vůbec ne proti Mostíkovi, naprosto podporu výstavbu těch domů, ale jak si my tady předáváme do rukou několika málo jednotek obyvatel tohoto domu, ten zvažovací místa, kde nikdo z nás, co tady dneska sedíme, pokud se tady nekoupíme, tak už nikdy nebudeme moc zastavit a myslím si, že v této situaci, kdy jak si my nejsme za město nuceni rozprodávat majetek, abychom dostali nějaké peníze, tak opravdu si myslím, že toto není rozumný krok, že se ta výstavba těch bytů dá aparkování vozidel zajistit i jiným způsobem. To je můj názor a děkuji. Děkuji. Dále se hlásí pan doktor Beck. Hezký podvečer, nebo pozdní odpoledne, dovolím si reagovat, pokud už se usmívá. Tenhle projekt je dlouhodobě připravován, jak říkal pan místostarosta. Ta plocha, o které se bavíme, tak se nejedná o plochu, která by byla v současnosti volně přístupná. Jedná se o funkční areál s přilehlou budovou, která nyní tvoří nějaký výrobní celek. Ta plocha historicky pouze sloužila jako manipulační a obslužní plocha pro ten objekt ve Vavřinecké ulici, pro nic jiného. Je to jeden zase z reliktů z 80. let. Ta budova není v příliš dobrém stavu a nesmíme opomenout, že jestliže chceme realizovat výstavbu nebo jako město podporovat výstavbu bytů a podporovat bydlení lidí v Litoměřicích, a to i v centru, abychom nešli cestou měst, kde se centra vylidňují, tak tady jsou nějaké zákonné požadavky, které musíme naplnit. A to jsou požadavky na počet parkovacích míst na bytovou jednotku, které musí splnit všichni bez výjimek, pokud realizují výstavbu. A to je přesně i tenhle ten důvod. Nejedná se o bydlení pro jednotky, ale pro desítky budoucích obyvatel v této lokalitě. A tím pádem je zcela opodstatněné, že ten, kdo žádá o výstavbu, o schválení tohoto, nebo o prodej v tomto případě a následně o výstavbu, tak potřebuje zajistit dostatečné parkovací kapacity v souladu s legislativou tak, aby všichni, kdo tam budou bydlet, tak na každou bytovou jednotku byl odpovídající počet parkovacích míst na soukromém pozemku, aby nedocházelo k přetěžování veřejného prostoru. A my jako město, všichni obyvatelé města, jsme nenesli náklady za to, že obyvatelé v objektu nějakého soukromníka budou stát v veřejném prostranství. Z toho důvodu tento postup, já jsem rád, že se podařilo dosáhnout jednání města se soukromým subjektem těch pojistek, které tam jsou. Myslím, že jsou jako jisté četky, jsou hodně robustní. Neměla by tady být žádná obava z toho, že může dojít k výstavbě čehokoliv jiného a využití té plochy k čemukoliv jinému než parkování těch obyvatel. To, že ti lidé bydlí v soukromém nebo ve městském, to by nemělo brát přece vrhat nějaký ohled nebo vrhat nějaký stín na to, jestli jsou to vhodná nebo špatná parkovací místa. Ti lidé, kteří tam budou bydlet, budou obyvateli města, budou mít své parkovací místa mimo veřejný prostor, tak aby nedokázalo k jeho přitěžování. Děkuji. Děkuji. Další do diskuze. Pan doktor Jiránek. Já se přikláním k prvnímu příspěvku. A ještě jsem se chtěl zeptat, jestli také to tady napsáno právně, je to vymahatelné. Protože to bude další osoba. To nebude pan Chovanček, pan Chovanček to prodá. A jak chcete docílit, že další osoba, která to nabíde, to drží, to se tady napsáno. Já jsem právě paní Skoková, když tak odpovědí, nicméně proto je to věcné břemeno. Protože věcné břemeno překází jinak jakéhokoliv dalšího nabyvatele. Kdyby to bylo pouze smluvně, tak by samozřejmě ta jistota nebyla. Proto jsme to nechali ošetřit v tomto stílu. Tak jak to napsání bude na výpisu z katastru? Ano, přesně. To je jako věcné právo. Bude zapsáno do katastru. Pan doktor Bauliš? Dobrý večer, dámy a pánové. Otázka, že by to financovalo město, je nereálná.
tu přestavbu? To není naše. Prosím, no, že by investorem bylo město. Že by město to koupilo od Chovanečka a město tam postavilo. Nereálná, no. Tak to se budeme bavit o několika desítkách, spíše stovkách milionů korun, které by to stálo. No jestli ta varianta vůbec jakoby byla zvažována, nebo nic? Já si myslím, že město má dost svých budov, který by se mělo stát a který by mělo investovat a který jsou na tom prázdně a nevědějí. A dávat se další desítky milionů stojící projekt. Proč? Máme areál technických služeb, bývalý, prázdný. Máme kasárnu, částečně prázdný. Máme druhý kasárnu, částečně prázdný. Máme velký objekt na Masaryčce, prázdný. My se musíme starat o ten majetek, co máme. A jestli někdo tady chce investovat, jestli někdo tady chce vytvořit byty na určitém standardu, určitý kvalitě ve středu města, není dobře. Pan doktor Hrbek. Děkuju, já bych jenom ještě naposled snad to uzavřel, nebo netroufám si tady nějak direktivně řídit tu diskuzi, ale všichni jsme měli ve svých volebních programech, že chceme podporovat bydlení. Tady se nám otevírá šance, jak za zlepšení finanční situace města dosáhneme bytové výstavy v centru města. Čili město, nic nebude stát, město získá finanční prostředky a na druhou stranu získá byty v centru města. Nutno říct, že neprodáváme celou budovu, že nebavíme o budově, ta budova nám nepatří, je soukromická. Nejedná se o tom, že bychom prodávali městské byty. My prodáváme vybetonovaný plac, který v tuto chvíli nemá žádné využití, který není ani přístupný přes pozemky města, je přístupný pouze přes pozemky soukromníka a na oplátku za to, že ten pozemek prodáme, získáme z našeho pohledu nebo z pohledu územního plánování velice zdařený bytový projekt, který zvýší počet obyvatel centru města a to tím způsobem, že jejich parkování bude zrealizováno soukromě. Děkuji. Další do diskuze. Ale děkuji za slovo opět, já budu do slovo druhé možnosti s jednoduchým dotazem. V tom materiálu je za cenu tržní, tak jsem se chtěl zeptat teda, jak byla stanovena cena tržní a prosila se na 4500 Kč, jak to ceny bylo dospělo. Podle mého názoru ta cena prostě nízká. Kdyby to byla odhadní, tak pořádku a cena tržní, to netušku, tohle je odpověď. Byla stanovena znaleckým posudkem, takže musím... Takže je to cena odhadní? Tak cena odhadní by měla odpovídat ceně tržní, takže jestli tam někdo zvolil termín tržní, tak Polo je to na základě odhadu, je to na základě odhadu. Stanovení soudní znalce. Protože na reálně cena tržní, u té odhadní to byla cena odhadní. Ale cena odhadní by měla odpovídat ceně tržní, přátelé, ale jsem se cena v místě a čase obvykle, že jestli tam někdo použil termín tržní, tak... Další do diskuze. Nevidím, poprosím návrhovou komisi. Takže po číslo 7. Prodej pozemků parcelní číslo 256/1/256/3 v katastrálním území Litoměřice se zřízením věcného břemene ve prospěch města Litoměřice. Hlasujeme o bodu tak, jak bylo předloženo. Kdo je proti? Ještě před hlasováním, že to bude tady na ten bod. Tam to je tržní cena, to víme všichni, jak se pojmenovala tržní cena při posledních pozicích, které jsme tržně, jak bych řekl, prodávali. A víme, že ta cena byla mnohem vyšší. Takže já bych tady schvaloval cenu, která je jiná, než kterou jsme prodávali pozemky. Pardon, jestli můžu doplnit asi za Baška Hrtinka, ta cena, která byla stanovena u těch pozemků při jejich prodej, tak byla na základě licitace. To šlo chytro. A nutno už si uvědomit, že toto není stavební pozemek.
Toto není stavební parcela pro individuální bydlení podle územního plánu. Zde nelze stavit stavební na to pozornost. Zde nelze stavit, není to stavební parcela pro bydlení. Územní plán na místo. Takže poprosím o hlasování ještě jednou, kdo je proti. Nikdo. Kdo se zdržel? Kdo je pro? Prosím, dělá ruce nahoru. Pro 18, proti nikdo, zdrželo se 7, 18 a 7 25, takže to 4 sedí. Následuje bod číslo 8, kterým jsou informace. Pan Fischera. Dobrý večer, jenom bych chtěl informovat, že ze strany HC Stadu Litoměřice byla uhrazena první splátka, když by byly nátavné finanční pomoci. Děkuji, další informace. Na magistra Adam. Tak já bych chtěl jenom příkladně informovat to, že v loňském roce jsme zatím přepravili rekordní počet osob pomocí městské hromadné dopravy, a to 749 493. V předchozím roce to bylo 613 000, takže je tam patrný skokový nárůst. Děkuji. Další informace. Nevidím. Bod číslo 9. Interpelace. Máli někdo vnucet interpelaci, prosím v písemné podobě. Nikdo. Bod číslo 10. Diskuze. Pardon, omlouvám se, můžu jenom krátkou otázku na jak to měl informací. Prosím. Vydělejte dopravě, omlouvám, tak se mým odkom někdo. Jak to jenom hodně, chtěl jsem se dostat, už jsem se všim, že autobusáci nemačkají ty nulový stupeň, ty nulový jízdní kupony, to znamená, jak se to počítá počet překladů na to? On se řekl, v podstatě nulové lístky se po dohodě s dopravcem nevydávají, protože to je samozřejmě aplikační trapárna, když to zkrátím a řeknu lidově. Ale samozřejmě ten jsem provoz ve strojky a to probíhá dál, pouze ty nulové lístky se natisknou. Dobře, takže toto počítání je standardní, jako by se lístky vydávalo. Čili není to odhadem, ale prostě ne. Super. Děkuji. Takže v tomto případě se omlouvám za doplnění ještě těch informací a otevírám znovu bod diskuze, kdo se hlásí, pan Liška. Dobré odpoledne, když jste všichni zaznamenali informace týkající se mojí osoby, tak já bych tomu rád uvedl, že v současné době podávám dvě trestní oznámení, takže k tomu dál bohužel nebudu už nic dělat. Děkuji za pochopení. Prosím. Děkuji za slovo, pane starosto. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Abych rád předeslal, že to, o čem teď budu hovořit, mi skutečně nějak těší, nicméně vzhledem ke skutečnostem, které se v posledních dnech a týdnech dostaly na veřejnost, cítím určitou povinnost se zde v rámci diskuze vyjádřit. Mám si vám tady konkrétně ty tragikomické události z konce loňského roku, které se odehrály v rámci příspěvkové organizace Městská sportovní zařízení v Litoměřicích. Jak je vám všem známo, asi tak dne 20. prosince roku 2023 jsme v mimořádném zasedání jednala rada města, zejména tedy o výsledcích veřejnosprávní kontroly příspěvkové organizace Městská sportovní zařízení. O závažnosti těch zjištění tohoto auditu hovoří už jenom samotná potřeba svolat to mimořádné zasedání, ale také ta usnesení, která jsou veřejně dostupná v zápisu z této rady, která vkládají řediteli městských sportovních zařízení s okamžitou platností teda ukončit některé smlouvy aktivity, které během svého krátkého působení v této pozici započal. Klíčovým pro nás je zejména tedy to odstoupení pana inženýra Šifla z pozice z
pozice ředitele městských sportovních zařízení, které podle zápisu bylo na jeho vlastní žádost. Jak moc to je pravda, vzhledem k těm zmíněným zjištěním, nebo vzhledem k tomu, že Radom musel zasedat mimořádně, ale i s přihlednutím k těm pracovně právním důsledkům, si dovolím trošičku, jak si, nevím, jak to říct, pochybovat. Nejsou to však pouze pochybení bezprostředně uvedená v tom zápisu z jednání rady, ale jsou tady celá řada dalších skutečností, která vrhají stín na působení pana ředitele v rámci městských sportovních zařízení, ať už je to tady velice pro mě prapodivná smlouva na nákupu osobního vozidla, ať už jsou to nespočet dohod na zkrácené pracovní úvazky, ať už je to pracovní pozice radního vlastně ve Slavuji, to znamená v bývalém působišti pana ředitele, a tak dále, a tak dále. Já se musím přiznat, že my jsme u nás interně měli jak na základě indicií od veřejnosti, tak i na základě nějakých osobních zkušeností některých z nás určité pochybnosti o hodnosti pana inženýra Šífana pozice ředitele. Tyto pochybnosti následně potrhly teda průběh toho zpackáného výběrového řízení, kde nejenom, že jsme neměli svého zástupce a nebyla přítomna ani vedoucí odboru v té době, ale zároveň paní místostarostka tam dostala bianko-šek na tři vlastně hodnotitele nebo hodnotitelky, kteří nebyli dostatečně jmenováni vlastně jmenovitě. Takže za nás to výběrové řízení, jak už jsme i říkali v minulosti, nebylo šťastné. Na tomto místě bych rád citoval, kolegové z naší Litoměřice určitě poznají boty volebního programu. Ředitelé příspěvkových organizací nedostanou místa na základě politické příslušnosti. Příspěvkové organizace budeme obsazovat na základě odbornosti a schopností, nikoli stranické knížky. To je to narovnání podmínek ve sportu, kterým jste se zaklínali před... Můžete mi říct, pane kolego, čemu se smějete? Jaké příslušnosti politické patří? Vy jste asi nepochopil to, co jsem říkal. Pánové, jsme sice v diskuzi, ale v diskuzi řízené. To znamená, nejdřív bych poprosil pana Pínku, aby dokončil, pak se můžu vyjádřit. To je ten sport pro všechny? Obzvlášť úsměvně to zní teda z úst představitelů sportovního oddílu, který má nevalnou pověst nejen u sportovní veřejnosti. Je to sportovní oddíl, kde se výchova mládeže stala kšeftem pro některé vybrané jedince, kde je výbor toho sportovního oddílu obcházen při jednání se soukromým subjektem o pronájmu sportoviště a tak dále. Jelikož nám dlouhodobě není oblast sportu v Litoměřicích lhostejná a skutečně neradi vidíme tedy nějakou destabilizaci, budeme teď toho oddělenského řízení, oblast sportu v Litoměřicích prochází, budeme jako nejsilnější opoziční strana požadovat následující. Za prvé, člena ve výběrové komisi v rámci vyhlášeného výběrového řízení na pozici ředitele, respektive ředitelky příspěvkové organizace městská sportovní zařízení v Litoměřicích. Za druhé, vyhlášení výběrového řízení na externí audit příspěvkové organizace městská sportovní zařízení v Litoměřicích. A za třetí, předání v oblasti sportu z gesce první místostarostky paní Aleny Rožcové do gesce pana starosty pana Hryho. Pokud našim požadavkům nebude vyhověno, budeme zvažovat všechny zákonné možnosti odvolání, respektive rezignaci paní první místostarostky. Děkuji. Do diskuze se hlásí paní místostarostka. Já bych chtěla reagovat dobré odpoledne na vaše vystoupení. Začala bych tím, že teda vaše silná slova o oddílu Slavoje to mě extrémně překvapují, protože znám spoustu členů a myslím, že mládež litoměřická sportovní veřejnost tady to vaše nařčení myslím většinově nesdílí. Dobře, je to váš názor, ale to se mě celkem dotklo. Za další bych se chtěla vyjádřit k výběrové komisi, kde jste hovořil, že nebyla vedoucí odboru. Vedoucí odboru byla pozvána,
řádně za sebe poslala zástupkyni vedoucí ekonomického odboru. Vedoucí ekonomického odboru tam oznámila, že od paní vedoucí dostala mandát, aniž by se vyslechla strategie a bylo to mandát dát největší počet bodů panu Fischerovi, takže to prosím bych na svoji obhajobu, že jsem vám nedala možnost se vyjádřit. Za další, tak vaše služba, můžete mi ještě říct, co tam bylo velkým problémem v tom auditu, co tam bylo tak strašně tragikomického, četl jste jiné audity jiných příspěvkových organizací. Pan Eduard tam neměl jediné pochybení ohledně financí, rozpočtu a nedošlo k žádnému zneužití peněžních toků nebo něčeho. Tam byly věci, které jsou běžné u každého auditu. Vyšlo pouze o to, že tam nebylo dodrženo nějaké procesní chyby tam byly, což přikládám tomu, že pan Šíf přišel z prostředí, kde byla jiná pravidla. Takže tam nebylo absolutně nic závažného. A chtěla bych říct, že v rámci politického boje se tady už používají poměrně silná obvinění. Jestli na mě máte další konkrétní dotazy, tak jsem Prosím, hlásíme se do diskuze, děkuji. Teď ještě bude pokračovat pan Brinka. Já jsem nikoho z ničeho neuvidím, to za prvé. Já jsem teda slyšela to, že jste Slavoj tady celkem hodně poškodil těm vašim vyjádřením, co se tam dělo. Já si myslím, že v rámci usnesení z té mimořádné rady bylo uloženo třeba pro řediteli ukončit nájemní smlouvu na nájem ubytovny v rámku koupaliště, kterou já mám tady před sebou, kterou on vlastně si pronajal od svého bývalého působiště za částku 600 000 Kč ročně. Jak je znám z katastru nemovitostí, ta ubytovna není slavé, ta ubytovna je města. Mě by zajímalo na tomhle místě teda, za jakých podmínek město pronajímá tu ubytovnu Slavoji. Tak to je první věc, já považuji. Ta smlouva je veřejně dostupná v registru smlouvy. Máte málo informací, pane Šimko, já vám to rádo vysvětlím. Chyba nebyla na straně pana Eduarda Šífa jako ředitele. Tam bylo pochybení v tom, že Slavoj, který má ubytovnu pronajatou, tak jak se tomu stávalo v minulosti, nepožádal o podnájem zřizovatele a majitele té nemovitosti, takže to bylo jediné pochybení. A jinak tam byla ekonomická kalkulace na to, že pokud se spojí ubytovna městských sportovních zařízení na hlavní hale s ubytovnou, kterou provozoval Slavoj, tak tam byl veliký finanční profit, který by městským sportovním zařízením umožnil financovat věci pro rozvoj sportu. Já tady požádám pana ředitele, který tady je na mě týve, že by se rád vyjádřil. Já myslím, že byste tady asi... V této chvíli vám uděluji slovo, pane řediteli. V kostce pro neznalce tahle smlouva je historicky opakována, proběhla už dvakrát historicky úplně stejně ve stejném znění, takže je dost s podivem, že audit tuhle skutečnost nevzal v potaz. Ta smlouva byla velice jednoduchá, vycházela z posledního daňového přiznání, kde rozdíl mezi příjmy a výdaji byl 1 200 000 Kč. Proto dohoda se Slavojem, že pokud 1 200 000 Kč je čistý zisk, tak je, a Slavoj se uleví, protože nebudou se týdí vlastní zaměstnance a my máme neúplně vytížení, stále říkám my, protože jsem stále ředitel městských sportovních zařízení, máme neúplně plně vytížení zaměstnance na provozování vlastní ubytovny na zimním stadionu. Takže jsme schopni se starat o obě ubytovny, tak jako to dal můj předchůdce pan Frzník v letech 2010 až 2012, naprosto podle stejné smlouvy,
kterou mimochodem to užívání a ten souhlas pro smlouvu s městskými sportovními zařízeními Slavoj udělila tehdy vládnoucí strana ODS, seděl jsem u toho osobně, tak je nespochybnitelné, že pokud se nezměnila situace, a ta se nezměnila, odběratel i dodavatel je stejný, tak se dalo předpokládat, aspoň ze strany městských sportovních zařízení, že ten souhlas je stále platný. Proto když Slavoj přišel s pronájem ubytovny, podepsali jsme ho, v tom, že se budeme dělat zisk, to znamená městská sportovní zařízení, předpokládali zisk zhruba 600 000 Kč. To je stejně jako Slavoj. Je to normální dělba zisku, podle mě férový pravidla a podle mě přesně naplnění strategie rozvoje sportovišť, tak jak se mi představil při výběrovém řízení a tak, jak jsme ji celou dobu dodržovali. To znamená pomoc soukromým subjektům, které vlastní infrastrukturu sportovního charakteru na území města Litoměřice, a to s ohledem na to, aby město Litoměřice na toto nedoplácelo. Naopak, aby mohlo naopak třeba získat finanční prostředky svojí šikovností, úspory z rozsahu a podobně pro investování do ostatních sportovišť, které patří městu. Naprosto v ničem jsme v téhle smlouvě nepochybili, ani procesně. Ta smlouva byla naprosto čistá a v pořádku. Rezignaci jsem podal, abyste se nedomníval. Zákon přesně, striktně definuje a taxativně vyjmenovává způsoby podání rezignace u ředitele příspěvkových organizací zřizovaných městem a jedna z těch možností přesně pasuje na tuhle situaci a to je neúnosný politický tlak. Děkuji. To je další do diskuze. Pan Hofmann? Já jenom bych rád se nedomníval, že zbytek politiků a i kolegů pana Pinky se nedomnívá, že Slavoj jako sportovní organizace přivrhnout z nejvíce členy, že nemá podobný pohled, jako má on, protože myslím si, že teď je dost urazil v tom směru, že Slavoj je takový či makový. Tak si to jenom přeju. Já jsem nemluvil o Slavoj. Tak bude záznam určitě. Dobrá, hlásí se pan Studený. Tak ono tady bylo nařčení, jenom Slavoj, tady bylo nařčení i lidi naše Litoměřice s tím, kdo se tady snaží po nějakou, aby to řekl, nekalou věc ve stavu využívání sportovišť, ve stavu dalším věcem, které se týkají městských sportovních zařízení. Víte, že my jsme šli dovolit tomu, aby jsme udělali v městě pořádek. Doslova od písmene. A udělali pořádek tam, kde jsme z největší pravděpodobností si mysleli, že jsou největší, řeknu, slušnou formou resty města při možnostech, které můžou dát občanům. A bohužel se nám ukázalo. A díky, řeknu, i spravování krátkem, že městské sportovní zařízení mají dostatek finančních prostředků na to, aby mohli poskytovat daleko více služeb, než které v minulosti poskytovali. A že finanční prostředky, které tam do této oblasti městských sportovních zařízení v minulosti šly, byly nějakým způsobem dále řešeny, tady nehodná řešit veřejně, protože si myslím, že to není hodno diskuze politiků. Avšak to, že někoho za dobrou práci se snažíme, nebo jsme se snažili my politici, protože ten mocný politický tlak cítí naše politice odvolat. A nikdo se nezeptal, jaké jsou hospodářské výsledky městských sportovních zařízení za loňský rok a jaké kroky pro občany se udělali, tak to mi připadá naprosto stresné a chybné. Jestli tady někomu chybí zdroje financování nějakým věcem, tak to prosím nedělejte přes městské sportovní zařízení. Ale zkuste tyto věci se realizovat úplně jiným způsobem. A nechte městské sportovní zařízení na pokoji, aby mohli poskytovat služby občanům, kteří si je zaslouží. A to bych byl rád, aby se tady na půdě radnice takhle do budoucna mělo. A bohužel je mi líto,
že naše Litoměřice neměly tu schopnost a neměly tu sílu politickou ani na radě si prosadit to, aby ta rezignace pana ředitele městských sportovních zařízení byla zamítnuta. Děkuji. Paní Rostcová. Paní Rostcová, jenom upozorňuji, máte po třetí. A to je konec. Dvakrát. Dobře. Já nám stojím za panem ředitelem a všechny věci se mnou bylo konzultovány. Problém je v tom, že on nesouhlasil s některými výstupy z auditu, na což má svoji obhajobu a mě to bylo vysvětleno a já jsem ve všem opravdu viděla jenom snahu o to získat finanční prostředky pro to, aby se zde ta sportoviště rozvíjela, otevírala mládeži a podobně. A myslím, že nedostal prostor k tomu, aby to mohl dokázat, jestli to vlastně se naplní ten přínos. Já mu za jeho práci chci poděkovat. Děkuji, hlásil se pan Koňařík. Já mám rád, že se shodnu na něčem vlastně s panem Hinkou a jsem rád, že to uslyší tady přítomný a i veřejnost. A to ten forenzní audit městských sportovních zařízení, to jste krásně nahodil. Já mám rád, že se tady shodneme všichni, že ty městské sportovní zařízení tento audit potřebují a že samozřejmě já všem jasný, že to půjde do hloubky a do hloubky a do hloubky a pak se ukáže, takže moc děkuji, že to je váš návrh, že to není od nás. A že pak budete postaven teda k těm výsledkům těch forenzních auditů na těch městských sportovních zařízení do minulosti. Takže děkuju moc za tohle. Jinak nevím, jestli se tady úplně pouštět do těch věcí, které se děly na městských sportovních zařízení za působení ODS na radnici. Pak, když opravdu to chcete, se o tom můžeme bavit. Protože z mýho pohledu pan Čík tam nic špatného neudělal, jste tady přednesli nějaké věci, o kterých jste neměl informace, neměl jste detaily. Pan Čík vám to tady vysvětlil. A jestli se chcete bavit o tom, co se tam dělo za pana Tvrdníka, tak můžeme být tady nebo někde soukromě, nebo na Facebooku, jestli se chcete o tom bavit. Ale to jsou taky věci, kterých mi je opravdu zle. Protože ty městské sportovní zařízení sloužily jenom určitým lidem, jenom určitým rodinám a jenom vyvoleným lidem. Teďka se ty městské sportovní zařízení otevírají, otevírají se více dětem, více sportovcům, více sportovním klubům. Díky příchodu pana Šífa si mohou sportovci a oddíly v Litoměřicích, fotbalisti, basketbalisti, volejbalisti, tenisti, hokejbalisti, kteříkoliv, vzít telefon, zavolat, měli jsme zápas, můžeme si přijít do vířivé vany, do sauny. Do příchodu pana Šífa to nebylo možné. Do výživé vany si chodili pouze určití sportovci, nebo řekněme sportovci s přáteli městským sportovními zařízeními. A takhle můžeme pokračovat dál. To jsou pronájmy tělocvičen, kam se fotbalisti nedostali. To jsou pronájmy dalších sportovišť. Nemluvě o těch věcech, o kterých třeba zastupitelé nevědí, jak se vůbec mohl někdo na městských sportovních zařízení dovolit rozdat klíče od sportovišť nějakým kamarádičkům a přátelům, aby si mohli po zavírací době chodit, zaplavat, chodit využívat městských sportovních zařízení a to všechno zdarma. Tohle se dělo na městských sportovních zařízeních, nebudeme se bavit o smlouvách, které byly nevýhodné pro město, můžeme se o tom bavit dál. A takto bych mohl pokračovat dál a dál. Děkuji. No, protože to tady zaznělo, ono konec konců vždycky většinou na to nezdělo o peníze s tím, že možná začnu jednou věcí, že bych rád, aby tady zaznělo, že vlastně pan inženýr Šík byl především nominantem na ředitele sportovních zařízení našich koaličních partnerů, to za prvý. A my jsme ho teda podporovali a vlastně i toho koaličního partnera jsme podporovali potom v tomto návrhu s tím, že já bych využil ještě, když jsem teda mohl o těch penězích, se zeptat pana inženýra Šífa, jaký je výsledek provozního účtu v tuto chvíli, jestli by nás do toho nemohl zasvětit. Jedná se mi o to, jestli teda hospodařil tak, že teda je v mínusu, když to takhle řeknu, anebo v plusu. A
i to zdůvodnil, ať tak, či tak, chci být protagonistou. Prosím, pane řediteli. Česká sportovní zřízení hospodaří řádově s 50 miliony za okrouhlu velmi hrubě. Stačí, nevadí takhle? To tam jenom pro jistotu. 50 milionů zhruba příspěvku od zřizovatele. Já jsem nastoupil v půlce roku, to znamená, měl jsem k dispozici i podle auditu zhruba polovinu. Přestože tak, jak se tomu audit vyhýbá obloukem a měl všechny materiály k dispozici, tak spousta dodavatelů přinesla faktury až na podzim za práce, které dali v dubnu. Všechno máme zdokumentováno, takže to všechno můžeme předložit bez problémů. Byly o to požádání předchozím vedením. Bavíme se o fakturách v hodnotě 100 tisíců, které měly být proplaceny až z té druhé poloviny peněz, které jako zbyly. První polovina peněz zhruba 25 milionů utracena byla v první pololetí, druhá nebo i druhý pololetí, minus ty věci, které tam byly navíc. Přesto zůstatek na účtě, odpovídám panu Hofmanovi, ke včerejšímu dni 13 milionů 700, z toho 3 miliony zhruba 700 je už letošní příspěvek zřizovatele, to znamená z těch 25 milionů je zhruba 10 milionů ušetřeno. Stačí takhle? Myslím si, že tady máte i našeho bývalého zaměstnance, doufám, že to nezapře. Nebezpečili jsme vůbec žádný práce, který byly potřeba, cokoliv, co kde bylo potřeba a bylo nějakým způsobem prokonzultováno, že to má hloupat u smysl, tak jsme investovali, to znamená ve všech šesti areálech se investovalo tak, jak bylo potřeba. Všech šest areálů se rozvíjelo přesně podle té koncepce rozvoje sportovišť, tak jak jsme ji představili. To znamená opravdu to, co tady zaznělo, tak některé ty fragmenty přesně odpovídají skutečnosti. To znamená, otevřeli jsme víc sportovních ploch, dostali jsme do těch areálů víc dětí, bavíme se přáhle stovek dětí, který v těch areálech začali sportovat navíc. Zlepšili jsme kvalitu řádově o mnoho procent z těch areálů a přesto tam těch 10 milionů zůstalo. Stačí takhle? Děkuji. Další do diskuze. Pane Jiřík Sušera. Já si taky dovolil tomu vyjádřit, aniž bych chtěl v diskuzi některá rozpoutávat. Prostě ačkoliv už nejsem zaměstnance v městských sportovních zařízení, tak přece jenom ta lojalita vůči tomu, kde jsem 14 let strávil, je... 14 let. Co jsem řekl? 14 let, tak 14 let nejsem zaměstnance. Takže 14 let strávil, tak jsem vůči té organizaci stále lojální, ať už vůči panu Brzníkovi, či vůči stávajícím panu řediteli. A myslím, že spoustu věcí, které zde padly, tak spolu diskutujeme interně i v rámci porad. A určitě nezapírám, co jste teď řekl, že by se něco neudržovalo, něčeho neinvestovalo, něco neopravovalo. To samozřejmě probíhá. Včera jsme spolu diskutovali o té částce 13 milionů. Tak mě opravte, nevím, jak jsme na tom se mzdama za prosinec a s energiema za prosinec. Nevím, jestli to už je z toho jako pryč nebo není. Pak, když tady jsem slyšel, zapamatoval jsem si fotbal. Fotbal chodí úplně ve stejnou rozsahu, jako chodil v minulých letech do Čelosvištěj na zemním stadionu. Není tam jediná, možná půl hodina navíc. Takže v tomhle případě tam nevidím jakoby pokrok, ale to není jako zavění špatného, prostě když fotbal potřeboval toho, když to taky dostal letos, dostal jí v minulých letech. Jestli ještě chodí někam jinam, to si teď úplně nejsem jistý. Mně se teda teď paní místostarostka tady předtím říkala něco o hrubých obviněních a podobně a já jsem teda tady zaznamenal obvinění vedoucí nebo členky komise, která dostala pokyny od někoho směrem, aby dala plný počet mé osobě. Vůbec nevím, proč jsem byl do toho zatažen, do tohoto, jo, absolutně jsem neměl chuť se k tomu vyjadřovat, ale tohle bylo docela silné obvinění.
Čí obvinění, prosím? Vy jste řekla, jestli se nepletu, a zase to teda máme na záznamu, že jistá členka komise dostala pokyn, aby mě dala plný počet úkonů při výběrovém řízení. Ano, to tam padlo, já tam na to jsou svědci, tam třeba tady kolega. Při výběrovém řízení to přímo jako takhle padlo? Ano, paní vedoucí ekonomického odboru to tak tam řekla. To je pro mě nová situace, nebo nová... To není žádný obvinění, já to vstavuji, že to tam tak, to byl fakt. Tam bylo 9 lidí tý komise, což mě taky zarazilo, jestliže se tady vedoucí neposlechla a dala rovnou ten mandát za sebe udělit vám. To tam padlo. Můžou to členové komise, já si to nevymýšlím. Já neříkám, ale... To není vaše obvinění vás, pane Fischero. No, tak. Bylo moje jméno za první... Prosím, přestaňte si to pinkat přes tu díku. Tomuhle bych ještě teda uvedl v tom případě, jestli takovýhle, já absolutně nechápu, jak ta... To není jak vaše tak, obvinění. Já neříkám obvinění mě, ale vy jste teď tady za mě obvinila teda vedoucí ekonomického odboru nějaký podjatosti a za mě v tu chvíli ten jako výběrový řízení, jako se mi to zastavit a celý to, jestli jsou to takovýhle podezření. To není podezření, já vám říkám, že to... Nebo jestli je to takový fakt, tak já takhle nevím, jo? To už si musíte vyhodnotit. Já jsem chtěla osvětlit situaci, když tam byla nasušená z manipulovaného výběrového řízení vašim kolegou. Jo, takže já jenom, že najednou se tady objevilo moje jméno, aniž bych... Promiňte, tak další jméno se tady objevilo, protože jste zaměstnanci. Paní místo starosto, já vás poprosím, nechte pana Fischeru domluvit. Jo, takže jenom pak jsem chtěl tady, proti tomu zase nějakým způsobem ohradit, že absolutně pakliže tato situace nastala a něco takového se dělo, tak s tím o tom nemám žádnou informaci, naprosto se do toho distancuji. A já bych rád to dokončil a v tom případě tohle by mě jako velice mrzelo a myslím si, že nebylo od věci to teda sdělit jinak než jindy než na veřejnosti v rámci zastupitelstva. Možná třeba bylo trošku jinak než to vypadalo. Ale opravdu tohle je poprvé, co takovou informaci slyším. Naopak jsem slyšel, že zase ze strany vašich členů nebo pak jsem byl hodnocen na posledním místě, takže jestliže někdo dává první, někdo poslední, tak je to velice, velice zajímavé, ale tomu už se nechci vrátit, jenom říkám, chci se distancovat tady od těchto slov, respektive od toho, že moje osoba by měla být nějakým způsobem takhle propírána a to nebudu mluvit na tak vedoucí odboru, protože o tom opravdu nebyl vůbec nic. Jo, takže tady k těm pár bodům jsem si chtěl vyjádřit. Děkuji. Také děkuji, další do diskuze. Prosím. Já jsem se chtěl ještě vyjádřit k těm slovům pana Kymeříka, že někdo z ODSky využíval nějakých nadstandardních služeb, tak prohlíželi jsme to i na klubu současných ODSáckých a nikdo z nás neměl klíče od bazénu, nikdo z nás nevyužíval žádné sportoviště mimo nějakou vyhrazenou hodinu. Pokud se bavíme o nějakým pravěku, tak možná na tom něco pravdy je. Já jenom chci říct, že nikdo ze současného vedení ODS, kdy to vždycky nic takového nepáchá. Budeme. Prosím, pan Koněřík. Pan Kozář mluví o příspěvku na Facebooku, samozřejmě reagovali tam i zaměstnanci. Jestli sportní zařízení dělí můj, řekněme, ten můj příspěvek potvrdili. Nikdo z přítomných současných vedení ODS, je to věřece panem, který mají funkce teďka jinde a tak dále. Ale tu problematiku toho, jak byly ty městské sportovní zařízení využívány a zneužívány, a že to litoměřická ODS dovolila, to by se mělo řešit, protože to bylo opravdu z mého pohledu velký problém. Další do diskuze? Pan doktor Hrbek. Děkuji za slovo. Jednak bych chtěl poprosit podpořit pana starostu, prosím, dodržujte pravidla diskutního zastupitelstvu. Každý má dvě povolená vystoupení, říkám to z pozice pracovního předsednictva. Máte dvě vystoupení, maximálně 5 minut, žádné další diskuzní příspěvky. Já chci diskuzi vystupovat ke dvěma věcem.
první zareaguju na to, co se tu odehrává. Bylo by fajn, kdyby tak dlouhou dobu po komunálních volbách jedna z koaličních stran opustila předvolební rétoriku a přiznala, že nemá podíl na tom, jak je město spravováno, včetně příspěvkových organizací, že má podíl na tom, jakým způsobem bylo určeno složení výběrové komise na ředitele městských sportovních zařízení. V minulosti se rozhodně nestávalo, že by z rady města odešel materiál, že by zůstala třeba tři neobsazená místa, která zůstanou úplně v gesci paní místostarostky, aby si vybrala, koho bude do výběrové komise chtít. To se nestalo. Bylo by fajn, kdybyste uznali ten svůj podíl na tom vládnutí, přestali používat předvolební retoriku. A zároveň nemusíte pochopit, že my nejsme teďka u těch informací, my je nemáme a my je prostřednictvím občanů, jako zástupci občanů vám klademe dotazy, protože se ptají, protože je to neobvyklé. Nastoupí nový ředitel s tím, že zavede nové pořádky, vyčistí Augiášův chlév, vynese tu hroznou špínu, která tam byla, která teda nikdy nebyla zaznamená v žádných auditech. A po půl roce působení nového ředitele se dozvíme, ze zápisu rady, který byl zveřejněn, celý výčet dosti brutálně direktivních usnesení rady o tom, co všechno nový ředitel má přestat dělat, protože byla rada seznámena s výsledkem auditu. Takže nemůžete se divit, že tyto dotazy klademe, protože ta situace je velice nestandardní, aby půl roku po skončeném výběrovém řízení, kde jsme už předem, už vlastně po jeho průběhu upozorňovali na to, že složení té výběrové komise bylo nestandardní, takže najednou dochází k další změně na postu ředitele té příspěvkové organizace. Jak jsme tady slyšeli, je to velká organizace, disponující velkými milionovými rozpočty, spravující zařízení za mnoho set milionů korun a jakákoliv nestabilita v tom sportu mu jenom uškodí. A bylo by fajn, kdyby všichni přítomní uznali, že ta situace je vážná a zároveň nepřekrucovali slova, nevkládali nám do usíná slova a správně si zapamatovali, že kolega Pinka nemluvil o forenzním auditu, ale mluvil o tom, že chceme výběrové řízení na toho, kdo zhotoví externí audit. Aby tady nedošlo jen tak k výběru někoho známého, kdo to udělá tak, jak bude potřeba. Takže náš požadavek je výběrové řízení na provedení externího auditu. Aby to bylo jasné. Děkuji. Děkuji dalšího diskuze. Pan doktor Jiránek. Byl jsem ředitel příspěvkové organizace vaší a musím se usmát, jak se vracíme, že aby jsme hodnotili tady profesní a podstatu věci, co ten ředitel dělá, tak se tady dostáváte do politického boje. Je mi to líto, ale jestliže tam je na kontext 10 milionů na vrch, tak se zeptám, asi tady někdo z finančního úřadu, tady někdo z finančního odboru, jaký byl výsledek loňský, no předloňský, to už jedno tím rád. Víme to někdo, to je otázka, to je retorická, že to neznám, takový informace, můžu si ji potom zkontrolovat a pak se vrátím, ale řekněte mi, to někdo? Pani Vědouce, ekonomického odboru to není, takže... Není, takže jsi to zjistit, jo? Ale doopravdy věřte tomu, že já jsem už šel do vlastně do voleb, test to není moje téma, se pojďme ve zdravotnictví. Vím, že to bylo téma i vlastně organizace nebo politické strany ANO. My jsme se k tomu dostávali sekundárně. Je mi to jeden Milan Jánuší, který si myslím, že ho všichni znáte, co by košíkáře, znali ho věci a s ním to konzultuju. A přijde mi to, že opravdu začínáme příliš vtahovat politiku a po půl roce vyhodit ředitele, který má plus 10 na kontě a říct, že udělal všechno špatně, mi přijde úsměvné. Končím. Děkuji, další dotazku za mě. Pan Vinč. Děkuji za slovo, pana starosta, protože vidím, že tato odborná diskuze se blížila k tomu přibližně ke svému konci, protože já určitě se nepovažuji za nějakou aktivní sportovce a k této diskuzi vedoucí ke sportovním zařízením se nechci vyjadřovat konkrétně, budu spíše obecně. A ta obecná rovna je taková, že je mi smutno, vážení přátelé, kolegové, kolegyně a kolegové.
Je mi smutno v tom, že já jsem člověk, který je poměrně hodně, říká česky upěcený, já se povídám s lidma, obíhám úřad, chodím na kafička, telefonuji si s lidmi, rád se s nimi bavím, někdy možná až moc, jsem někdy až dost upěcený, na druhou stranu taky hodně dozvím. A poslední dobou mám ten bohužel pocit, že ta týmovost, která tady vládla více či méně dobře nebo špatně, ale ta týmovost tady na úřadu Litoměřicí, který řídí naše město Litoměřice, již dlouhou dobu, tak ta týmovost tady vždycky byla. I já jsem byl tak okřiknut minulým panem starostou a ve finále nakonec měl pravdu. Nemám problém, když nějaká autorita v něčem okřikne, já se na sebou zamyslím. Jsem řadový zastupitel, ale jsem, jak říká tam kolega Honza, jeden z 27 důležitých lidí v Litoměřicích, stejně jako ve všichni ostatní. A k nám počítejme i zaměstnance městského úřadu a ředitele sport, ředitele příspěvkových organizací. A my vytváříme to klima, aby to naše město Litoměřice se nějakým způsobem pohybovalo vlastně kupředu. Poslední dobou ovšem se mi zdá, že ta týmovost, která celý život pracuje v prostředí, kde ten tým musí být a ti vedoucí, a to jsme my tady nás 27 plus, možná bych neřekl obráceně, ten městský úřad, který nám kryje záda, když se mi pozici občas vymyslí o nějakou chujovinu a oni nás pak kryjou tím, že to není v souhlasu s zákonem, ale by mě poslouchat. Mně se prostě zdá, že poslední dobou se ten tým těch 27 a ostatních účastníků toho městského úřadu, těch úředníků, začíná rozpadat. Já si myslím, že toto je jasný důkaz toho, že to, co se tady zaznělo na téma odborné sportovní, tak to je tím důkazem, že dneska se to týká sportovních zařízení, zítra se to může týkat třeba městských kulturních zařízení, pozítří se to bude týkat něčeho úplně jiného. Jak tady pan ředitel Eda, se týkám, nemůžu říkat Edo, tak Eda, když tady říkal, že cítí politický nátlak, já si myslím, že to je primárně špatně. Vždycky tady bylo a já jsem zastupitelstvu 9 let, nebo to třeba 10. rok, kdy ta autorita, ať to byla rada, nebo individuálně starosta, nebo příslušný místo starosta, ale já za autoritu považuji každého, kdo ví o věci víc než já, a nemusím být funkčně víc. Víš, Martina Skoková, která mě xkrát umravnila, že prostě to, co dělám, je to bylo si to špatně, a já jsem jí poslouchal. My dáváme ten tón, udáváme ten rytmus, jakým ten tým má fungovat. Já se obávám, že v poslední dobu ten tým začíná skřípat. Prosím, apeluji na všechny z vás a nebudeme vůbec konkrétně teď o městský sportovní zařízení. Buďme stále tým, máme na sebe všichni telefonní čísla, máme na sebe e-maily, se dát odpovědět všem, scházejme se, komunikujme, můžeme mít na věci různé názory, ale ten tým toho města se začíná rozpadat, já to tak všichni. Jsou to různé odbory, které už se vám rozprášily, jsou to vedoucí odboru, kteří zvažují odchody nebo odchody, jasně to patří k životu dětí, to je úkolu, kteří nesouhlasí s ostatními, to všechno tomu patří. Ale těch zkrát jsem nesouhlasil se svým vedoucím, ale prostě, když jsme se jako tým domluvili a žijeme v demokracii, když jsme se většinově domluvili, že vlastně něco bude, tak to prostě bylo, jedno to bylo pomyn, jedno to bylo pojevo. Takže prosím, apeluji na vás, máme jasný cíl, chceme, aby to město se pohybovalo směrem kupředu, myslím si, že naše město to potřebuje, jak se česky říká, jako prase drbání, když se rozhledujete po jiných městech, tak ano, jsou tu i horší města, jsou tu i lepší města, můj táta říkal, ber si příklad z toho lepšího, takže víme, co můžeme zlepšit a takové to žabomější války, prosím, apeluji, buďme stále tím, vraťme se k tomu, jako jsem byl, jako já jsem dožil 8 let, děkuji za prostor. Děkuji, další do diskuze. Pan doktor Rebek. Děkuju na podruhé, sám to pravidlo samozřejmě dodržím. Trošku z jiného soudku. Vím, že tady kolega Liška řekl, že se k té věci, která se otevřá, nebude vyjadřovat, ale já mám povinnost jaksi opozičního zastupitele, na kterého se obyvatelé obracejí, abych se zeptal, abych to vysvětlil. Já ten problém cítím v té eticko-morální rovině. Problém spočívá v tom, že kolega Liška byl vybrán zastupitelstvem k tomu, aby zodpovídal za chod městské firmy. Byla mu k tomu svěřena odměna, která převyšuje plat docenta na filozofické fakultě, abych si tak přihrál svou akademickou polívčičku. A já se obávám, že prostě
neposkytnutí této informace o této skutečnosti, která samozřejmě už je v minulosti, došlo k naplnění všeho, co jste naplnit měl, čistý trestní rejstřík, legislativní hlediska samozřejmě není překáže, ale já mám ten problém v té morální etické rovině, že tato informace nám nebyla sdělena. My jsme rozhodovali, nebo i ostatní zastupitelé, všichni do zastupitelé jsme rozhodovali na základě neúplných informací. A jakkoliv se nechci vůbec dotýkat té věci, tak jak se vás týká, tak bych chtěl vědět, zda můžete vysvětlit, proč jste o této skutečnosti neinformoval buď členy zastupitelstva, nebo Tomáše Sarnovského jako představitele Enlitosu, nebo lídrini vašeho subjektu do komunálních voleb. Tak jenom v krátkosti je mi to, ale na hru právě, tak tomu nebudu vůbec nic říkat v tuhle chvíli. Ani tomu. Dobře. Další do diskuze. Pan Studený. Já využívám svého práva po druhé se připojit do diskuze. A rád bych postavit, když vás ještě tak řekl, že jsem naprosto stotožený s tím, že byste měli být jeden tým. A jeden tým, který táhne za jednu branku a snaží se pro občany města Litoměřic udělat to nejlepší, co je v našich silách a co máme v našich schopnostech. A to nejlepší znamená to, že každou korunu, kterou tady máme, tak ji spravujeme tak, že se ten daňový poplatník a občan nebude muset stydět dnes, zítra, a kdykoliv se podívám na naše práce. A vzhledem k tomu, že těch peněz je čím dál tím méně, tak o to uvážili, že jsme měli rozhodovat o tom, kam ty finanční prostředky jdou a co se za ty finanční prostředky realizuje. Jedna oblast sportu je taková, že finanční prostředky místo, aby šly do infrastruktury na sport, tak jde do financování sportovních oddílů. Ano, rozumím tomu. Prvé řadě musíme poskytnout tam, musíme poskytnout zázemí pro všechny sportovce na to, by měli kde sportovat. A pak můžeme řešit něco jiného. Druhá věc je ta, že my jsme zodpovědní za to, jaká kultura tady ve městě je. A kultura není jen o koalici, ale je i o opozici. A to, že těsně a mimořádné zastupitelství se najednou z našich členů vydáme nějaká, teď tady řeknu kauza, které jsem taky nebyl informovaný. A najednou se tady dáme spojitost s městnýma sportovníma zařízeníma, tak není samo sebou a nejsou to návrhy. To je přímo útok, a teď řeknu na hnutí naše Litoměřice a snaha opozice naše Litoměřice očerpnout. A nezlobte se, za poctivou práci lidí, kteří jsou dneska za nás na radnici a lidí, kteří zastupují, a teď řeknu, volební výsledek 7 hlasů v tomto zastupitelstvu. Téměř o 0,2% nižší volební výsledek než v současné chvíli ANO, které vyhrálo volby. Tak si myslím, že naprosto neadekvátní. Protože snažit se udělat ve věce jasno, transparentnost a pořádek má být odměňováno tak, že se máme bát, skrývat, anebo naše zástupce, které dáváme do jednotlivých orgánů, nemáme ani hájit. Tak to je ta demokracie, kterou si přejeme. To je to, co jsme tady nedávno 17. listopadu na náměstí oslavovali. Tak to stavíme. Já si myslím, že slušná a poctivá kterou práce by se měla odměňovat. A hospodářský výsledek ředitel městských sportovních zařízení by měl ohodnocený stejně jako ostatní zařízení, které město spravuje. Druhá záležitost je, že bychom se měli bavit o tom, jakým způsobem ty sportoviště budeme rozvíjet. Ne, jestli tam je Franta, Pavel nebo Havel. A pokud tam ten výsledek je adekvátní, sportoviště je zkvétá, tak bychom měli všichni zastupitel, všichni udělat maximum pro to, aby takový člověk tady v tom městě zůstával a chtěl takovéhle sportoviště rozvíjet. Protože já nevím, jestli je tady zastupitelům jasno, kolik finančních prostředků a za jaké peníze ten člověk tam dělá ve srovnání s trhem práce, který je. Tak si myslím, že
udržet schopného ekonoma, manažera na takovéhle pozici za finanční příspěvku, který může dát stát, tak je za mě velmi zavádějící. A my jsme takovýto lidi, kteří jsou ochotní tuto veřejnou službu za mě nízký peníz dělat, de facto, jak můžu to podporovat. Místo toho je tady veřejně linčujeme. Promiňte, nejsem ochoten tuhle opoziční filozofii a retoriku přijmout a prosím, pojďte k věcným záležitostem, které se skutečně odehrávají a které můžeme tady diskutovat, ale nevím, jestli je to vhodné formy, toto zastupitelstvo, protože každá věc by se měla řešit první někde interně, za účastí těch zúčastněných a potom teprve ji otevírat takto na veřejné formy. Děkuji vám. Děkuji. Ještě někdo se hlásí do diskuze? Ještě druhou. Můžu. Pan doktor Jurálek. Děkuji. Já se ještě vrátím panu Vyškovi. Byl jsem ředitel nemocnice a tam měla 1000 zaměstnanců. Vím tady okolo vás, že od začátku toho, co tady jsme, přišlo mnoho anonymů a na zastupitel jsme je neřešili. Jestli když tady řešíme anonym na pana Lišku, pak se mi to zdá úsměvné také. Vše? Ano. Další do diskuze. Nikdo jiný se do diskuze nehlásí, takže mě zbývá, než vám poděkovat za to, že jste i na to mimořádné jednání zastupitelstva dorazili. Skoro v telefonném počtu. Takže ještě jednou děkuji a přeji vám příjemný týden dnešního. Naschledanou.